vám přivedeme tradiční pohanskou výrobu vína. Sice nemáme hliněné nádoby, sami dobře vidíte, jak ta šťáva z toho stříká. To je nádherně. Očesali jsme, co se dalo. Jo, důležité upozornění. Kdo si dělat pohanský víno, musí ho dělat u pohanského stromu. Jinak se to víno v životě nemůže podařit. Víte, pohanský strom, tady rituální oběť, ale rituální oheň. Tady máme jeden rituální oheň, ale ten se zapaluje až při tom nočním pití burčáku. Teď se ještě můžete podívat, jak nám ta šťáva krásně pustila. V podstatě víno se dá dělat ze všeho, dokonce i z hroznů. Vidíte, jak ta šťáva krásně pouští. Takže děláme vlastně šťávu z prvního lisování. Odpad jsme si dali bokem, protože z toho se ještě dá udělat nádherný druhák a taky se z toho dá opít. Tak. Takže vidíme, co nám zbylo. Slupky, tady bych do detailů hodil na to síto ty třísloviny. Vidíte ty třísloviny, to jsou třísloviny. Jsou velice důležité složky pro výrobu vína. No a v podstatě jsme vytlačili tak 1 litřík. 1 litřík jsme tam hodili. Tak, jdeme na druhé lisování. Vidíte tady úrodu, nasypeme zase do nějaké nádoby, kde ji můžeme pošlapat. Toto je odrůda vavřinecké, vynikající. No to tady moc nedozraje, protože to nemám úplně na jižním svahu a sloní mě to a i meruňka. Viděl jsem nějaký dokument, to zase bylo někde v Burgundsku, kde to se tradičně opravdu šlape nohama a říkali, že ta teplota těch noh, to nevím, jestli to byla nějaká pičovina, ale říkali, že ta teplota těch noh je strašně proto důležitá. Takže kdo má studené nohy, ten ať to tímto způsobem nedělá. To se říká čeříny. Takže výroba druháku. V podstatě to, co jsme vytlačili, a protože to ruční zpracování a nemá to takovou výtěžnost, nebo nožní zpracování, nebo to jedno, tak ty štěříny, tady ty šlupky a tady ty stopky zalijeme vodou. Dáme tam toho tolik, kolik jsme vytlačili. Tak, to znamená, dejme tomu, kolik to má tady toto. Asi 4 litry. Dejme tomu, že 4 litry, no to je něco, 4 litry. 4 litry. Pořádně to promačkáme, aby tam se ta šťáva uvolnila, ta, co tam zůstala. Aby to nasálo a pěkně nám to pustilo ještě ty zbývající ovocné složky. Štěřiny máme vybráno to máme všechno. Vymačkáno, aby ta šťáva z toho šla. Teď se podíváme na to. Pokud víno i druhák obsahuje červené víno,
to znamená červené víno, to znamená, že je to modré v podstatě, tak se to doslazuje již za dobu, kdy to je takový s těma šlupkama v té šťávě. Ukaž, kolik to má. To byla taková 8 cukru. 8 cukru, ještě nějaký štěřín. Takže 8, takže my potřebujeme dosladit na 24. Na 10 litrů bychom museli dosladit 8, 24 minus 8 je 16. To znamená, na 10 litrů bychom museli dosladit 1,60 kg, na 5 litrů 80 gramů, teda 80 deka. To znamená na 4 litry 70 deka. No, to tady zhruba máme. Tak. Teď počkáme, až se to všechno pěkně rozpustí a můžeme nechat 1 až 2 dny stát a naležet, až to všechno krásně uvolní. No. Co se týče tady té čisté šťávy, zkusíme, kolik to má. Těch 18 má. Dejme tomu, že jsou to 4 litry. To znamená, potřebujeme tam dostat, aby jsme nasladili na 21, dejme tomu, že je to červené, tak na 22. Potřebujeme tam dostat na 10 kg 40 deka, na 5 20 deka, dejme tomu 15 deka. 30 deka, takže polovina. To je ono. A máme to. Rozmícháme cukr. Záleží, jestli chcete mít ten burčák rychle. Jestli ho chcete mít rychle, tak stačí jít do teplé místnosti. Burčák, pokud je opravdu kvalitní, se pozná podle toho, že začíná být teplý. U nás se říká, už to vře. Když to vře, tak se to musí vychlastat. To je ta optimální konstelace veškerých těch produktů, které tady teďka vidíte, jak vyrábí. Prostě když to vře, tak se to musí toho vypít co nejvíc. Musíte se z toho posrat, poblit a ožrat. Pak máte celý rok od všech problémů pokoj. Od všelijakých, jo. Jo, během roku se to může dokrmovat kořko, jo, nejlepší slivovice, meruňkovice, jo, ale opravdu posrat, poblit a máte klid na celý rok. Takže to je asi tak všechno, no. Další instruktáž bude popíjení burčáku. Ukážu vám nějaké tady místní, krajové tradice při popíjení burčáku, samozřejmě spojené s pohanstvím. Z Lovčiček aktuálně Vladan. Majte se dobře a vyrobte si svůj burčák.